Ahoj lidi. Jdeme si zahrát Bravko. Tak jdeme na to. Tyhle týpci budou těžší. Chcípl jsem. To není dobré. Doufám, že tohle vyhrajeme. Jinak přijdu s Edgarem o trochu pohárku. Mám gól. Jupi, dal jsem gól. A nemůžu nahlas mluvit teďkom, že je večer. Bych nikoho nezbudil. A ne, gól jsme dostali, to není dobrý. Dobře, Riko. Já si můžu. Žiju. No, další buchty. No. Hezký, děkuji. A už máme první odběr, takže děkuji tomu, kdo to byl. A jinak mám cíl dát 100 odběratelů do tohohle roka, takže mě podpořte, prosím, abyste to dali. A kdyby nikdo nevěděl, tak se jmenuji Opton Boy. A moje přezdívka je díky Neptun Boyovi. Vznikla vlastně jakoby přezdívka díky mému oblíbenému youtuberovi Neptun Boyovi, takže děkuji za přezdívku. A jeho videa jsou mega super, tak běžte na jeho kanál. A dejte mu odběr. Bude za to moc rád. A jo, dalo gol, dobře sluch. A končíme, tak ahoj. A uvidíme se u dalšího videa, tak zdárek pár.